Bývalý hotel Věnec na Staroměstském náměstí, který odkoupilo město od soukromých vlastníků do svého majetku, už slouží pro ubytování 7 mladých policistů. Brzy je mají následovat i zdravotní sestry. A jedná se také o možnosti ubytování studentů Vysoké školy Škoda Auto. Myslím si, že ta investice byla poměrně logická, má i ekonomickou návratnost, to znamená většina těch provozů a těch pronájmů, které tam byly dříve nasmlouvány, tak ty tam fungují i teď. Řešili jsme využití těch hotelových pokojů a toho ubytování jako takového. Nakonec jsme se rozhodli, že to uděláme tak, že to bude vlastně pro benefit pro ty služby a nebo pro lidi, kteří tady Mladé Boleslavi chybí anebo potřebují to, a je to vlastně benefit k té jejich mzdě, k té práci, co oni dělají. Takže už tam máme ubytovaných 7 policistů. Teď jdu na jednání s ředitelem nemocnice. Vypadá to, že bychom tam dali nějakých dalších 13 sestřiček a pak je tam ještě řada pokojů, které bychom chtěli využít tady ve spolupráci se Škoda Auto, respektive s vysokou školou, protože koleje tady také nemáme a studenti platí poměrně velké nájemné v těch bytech tady po Boleslavi, takže tím bychom vlastně využili kompletně ty ubytovací prostory, které tam jsou. Z té restaurace, kdo si pamatuje, nahoře s tou pěknou terasou, tak to by byla taková velká společenská místnost, tam nějaká kuchyně, ledničky, televize, aby se tam ty lidi mohli střetávat nebo si tam dělat, co potřebují. Takže si myslím, že nejenom pro to staré město, ale i jako pro tu Boleslav, ty lidi, co tam budou, tak to má větší efekt, než kdyby z toho byla ubytovna a ta by tam byla, kdyby jsme ten objekt nekoupili. Většina z pronajímaných pokojů je v dobrém stavu a vhodná k dalším pronájmu bez velkých úprav.